Čus lidi, vítám vás u nového videa a dneska tu jsem s Vítkem. Vítku, čau. Ahoj. A Robinem, Robčo, čus. Zdar. A dneska tak budeme porovnávat v Battle Royale zbraně, takže ARka s ARkama, pumpy s pumpama. Posoudíme si damage, fire rate, všechny věci. A taky si vyberem, jaké ty zbraně vlastně bude kdo hrát. Landíme teď tady do Sandy Stripu. A chtěl bych vám teď teda říct můj aktuální loadout. Jestli se mi teda povede najít nějaká zbraň, kterou hraju. A ještě než vám ukážu můj loadout, tak bych vám chtěl říct, že nám přidali update, ve kterém nám přidali tady ty cheesy pools, které healují bílé hápka. A pak ještě nám přidali takové spleše, které vás na chvilku zneviditelní. Mám tu borce. Kluci, mám tu borce. Taky. Mám shotgunu aspoň, ale není to nejlepší. Za mě shotguna je teď nejlepší pumpa. No. Já vždycky teď hraju pumpy. Knock. Pěkně. Dead. Dobře, to bylo zbytek týmu. Jo, to byla NPCčka. Jo, tady mám zrovna pumpu, kterou já hraju. Pak hraju sniperku, kterou si teď taky vezmu. A pak samozřejmě nějaký movement a jako spam tak beru Tactical AR nově, protože jsem ho teď tak testoval za kamerou a sice toto Enforcer AR má o hodně větší damage, ale zase se vůbec třeba netrefuje. Což to Tactical AR se trefuje fakt hodně. A má lepší fire rate. Tady je ten Stealth Splash, který vás neviditelní. Ale jakmile někoho hitnete, tak už zase budete vidět. A jestli nevíte, co je to fire rate, tak fire rate je vlastně rychlost střelby. Takže třeba tyhle SMGčka mají fire rate 1795. Čím větší, tím rychlejší ta střelba je, takže střílí takto. Za to tato pumpa má fire rate 0,8 a ta střílí takto úplně pomaličku. Nemůžu najít pořád to arko, které bych chtěl. Jo, a jako movement tak beru Wing Sweep, protože ten je teď za mě úplně nejlepší a nejhranější. Doletíte s ním i nejdál. Kluci. Tak to je dobrá zbraň celkem. Jo, tady je přesně to ARko, je to Tactical ARko a má damage 23 v zelené variantě a fire rate 7,05, což je hodně dobré teď za mě. Jsou to borci? Ne, tak NPCčko, aha, už jsem si myslel. A jak vidíte, tak se s ním fakt hodně dobře trefuje. Sniperka, jestli chcete, já už mám jednu. Já si vezmu. Další, tady si A dám. v tom byly nějaké náboje do té snipy? Já ti dám. Máš tady. Kolik jich bylo? Dobrý, 15 díky. jich tu máš. Tam je legendární čestka, tak pro tu si pak půjdu. 198. Knock. Pěkně, já jsem mu dal hlavu předtím. Teď jsem trénoval po večerech, Tak ty jsi dobrý. takže teď možná budu mít o trochu lepší aim, ne? Tak ne. Knock. Já jsem to zrovna Já dořekl netrénuju. a netrefil jsem ho. Někdo po něj vystřelil. Ale nevím, Slyšel jsem. Jo, vidím ho. Není tam? Jo, přesně tam je. Jo? Že tam jsou schody takové. Já tam letím. Mohu tak? Není tady. Jo, šel dolů asi. Jo, už ho vidím. Jde, označ. Tady je.
18. Je to dva borci u Na mě. Active X jsem se ani nevšiml. Počkej, Robina. Já už se snažím jít. Jeden je nok. Skoro nok. Knock? Stejně jako já mám jedno. Hej, hej, stůj na místě, stůj na místě. Stůj na místě. Bacha, jdou. A tak to můžete vlastně s těma cheesy puffsama healovat i teammatea, což je dobrá funkce. Ten je dead, to jsem dodělal. Dead, Reboot. A je tady další. korunka. Jo, dostal Beru. jsem. Beru rusy. Pojď sem, Robina. Hej, hlavně bacha. Já jsem šel to. Jde si, jasně. Tu, dead. Bacha, borce. Pojď. 81. Zabij ho, Rak. dobrý. Hezky. Potom mě zvedat. Někdo, je tady Neboj, ten neboj. Frozen Peel. Ej, já mám 30. Dead. Ty tam s někým fajtíš, Achy? Jo, se 2 borcama. Spíš s jedním borcem. Se 2. Jo? Jo, jsou tu 2. Ty nevidíš ty efekty, jako Ne, já třeba nevidím. kroky? Jsou to efekty. Andělku, pokusí se mě pak zvednout. Au. Kde? Mě v boxu. Označ. Já jsem dead. Mě dali tady borce. Zkus nás rebootnout bitku. Tady. Kámo, epická slika. Není tady? Není. Já Tam není? vím, tady je nejbližší. Hej, tady je dobrý loot i docela. Jsem tam viděl něco epického. Vysedni. Pojď. Jo, to se mi taky stává, Vítku, neboj. To mě také. Však nebylo to dřív na to, jak kdyby na bylo stejně, to na kdybys Ečko. nastupoval. Přesně, Jo, bylo, ano. jak s tím, čím jsi otevíral. Jo, ale teď můžeš řídit, takže teď nastupuješ. Máš tu SMG. Jsou tu borci na kopci, jo? Hnedka na vrchu potom. No moc jsem ti toho upřímně nechal. Jo, tady máš ještě loot trochu. Jo, Ještě já mám dodám. Enforcer ER normální. Ani nevím, nás? co to je tady ten nový, jak když Pick of event, Drugs? nebo co to je, ale Pick no of Drugs, přesně. to je to, když to použiješ, tak ti teda na tom místě, kde to použiješ zónu. Tam vyjde finální zóna. Jo, tak to je dobrá. To by bylo dobré. Tam jsou borci, jo? Tady na tom mostě. No, to ten, a ne nok, crack, tak? Hezky. Já teď dojedu do zóny. Nok? Jsou tu, Dobrý. Bacha, borci šutí. hej To jsem já, bacha. Já šutím. Hej, zóna nevyšla úplně nejhezčější. 35 do Whiteu. Tady borec, tady co je? Vy máte tady 35 do tyto, Whiteu. máte tady hřibky. Pojďte tady Tam dolů. Je tam. Jako Bacha, jsem sniper, taky, je tam sniper. Tady je ještě borec a vidím pampu. Děrze, já tě vzvednu. To nejsem já, to je Andílek. Teda Andělku, Andělku, jdu tě. promiň. Mám 70 životů. Andělko, pojď sem. Mám ty snacky, nebo co to je? Jo, Pals, dej si cheesy. ty. Dej si Reboot ty a pak bomby. mi hoď. 46? Je tu borec. Dej si. Já nevím proč, ale mám nějaký strašně vysoký ping teď. Crack. Hoď mi, hoď na mě. 23. Hoď na mě, druhým. Knock. Dostal. Záletu. Druhým hoď, házej, ještě víc. Házej. Dobrý, můžeme jít. Kamo, borec dostal, měl jedno a já jsem ho trefil tak. Když už jsem ho neviděl skoro. Hej, musíme jít, vidíte, po kolika to ubírá. Však to nic. nestíháme. Já jsem dat. To nedáte. To jako ne, že bych vám nevěřil, ale... No, to nevím. No došly mi Já to healy. nestíhám. Ale Takže jsi v žiješ. zóně. Kamo, Žiju. hej, já bych se mohl zkusit doplazit ještě. Hej, kdybys šel za mnou, tak ti dám heal, ale to nedáš.
Musíš hrát sám už. Jo, já Už už jde mám zóna, Ice tu už Storm sešlo? Sickness. GG's. Boom jsem dostal takzvaně. Já jsem to jenom slyšel. Takzvaná Ok, bomba. pojďme ještě raz. Borci, já musím končit. Jak to? Jak to? Já mám kroužek. Sorry. Aha, tak zdar. Zdar, Robina. Čus. Čus. No tak Robčo teda musí končit, tak to dohrajem ještě společně s Vítkem. Hej, já jdu tady do té lokace, jo, navrch. Tak Ok, jestli tak jdeš jdi tam tam taky. navrch a já jdu tady do Local Labs. Jdou mi tady borci, ale doufám, že nebude pro mě problém je zabít. Kamo, borec mě viděl, i když jsem měl tu neviditelnost. Tak co to je? Můžeš nějak koupit. Super hrdinka. Dead. Oni bývají čím dál tím horší, ty Jo. super hrdinky. To je pravda. Au. Já potřebuji ho nějak dát. Jo, už jde. Mám tě. Dobré, dobré. Ale je tu borec. Ten borec byl dobrý celkem, na mě. Na tebe nevím. Já mám strašně velký ping. nevím To kvůli není, čemu. to není, ale. 48. No, healuje se. Crack. Dead. Je vůbec zelená snajpa? Není právě, zelená není. Jen modrá, ne? Modrá je až, no. Aha, on Ale tady dřív borec bývaly. rebootuje. Teďka. Jo, teď. Nám vyšlo ale krásně. Plesk mu jednu. Pojď, dead. Přijde teammate, ne? Jo, někdo mi... Jo, vidím. Vidíš ho? Tam je. Mhm. Sniper. On šel dolů šel. Vidím. Ne, Já jdu radši pryč. Nebudu riskovat. jít dali doprava na kopec. Na to nevyletím. Já půjdu na zipline tady. Podíš se, kde je ten borec? Ne. Crack. Dobře, dej mi. Dead. Ani hit. Se úplně rozsypal jak Lego. Jo, on mi zas tam ten šašek chce dát. Já bych mohl jít na close, že? Já mohl. Protože podle mě borec to neumí na close. Šel asi za to, ne? Pryč. On šel dolů za tu skálu. Doleva. No, Šel doleva ještě. A teďka ještě doleva. A tady bude v keřu. Podle mě. Nebo šel pryč na ten. Podívej se doleva, tak na tom šel pryč. Já nevím, jak se to jmenuje. Za tebou. já vůbec nevím. Nešel. Podle mě to by ho viděl, jak by vyletěl. Jo, to bych viděl. Jo, A tady doleva je, šel, tady ne? je. Nebo tady Tady je. jsou borci. Dead. Já! Vlevo budu. Jo, Nějaký to jsou Číňan, ne? boti. Jo, toto byl on. Toto je myslím on. Dead. Jdi do toho 185 metrů, reboot van. Jo. A nechně tu věci. Je tu boss. Tak ho nech tak. No ale já nevím, jestli to není jejich teammate. Jo, boss jako takový, aha. To je boss určitě. Ne, jsem se mohl trefit. Hledej místo na rebootnutí. 93, Dobře. 93. Crack. Knock. Tady jsou dva. Jsem dead. GG's. OK, tak to je pro dnešek vše. Dneska jsem vám teda ukázal můj loot, který teď hraju. Doufám, že jste si toto video užili.
Bohužel Robčovi to asi, ne vlastně, musel jít na ten kroužek. Jo, už si vzpomínám. A od nás i od Robči a od Vítka, tak je to pro dnešek vše a my se s váma loučíme a vidíme se zase u nějakého dalšího videa. Čus! Ahoj.